Ahoj, já jsem David Jiru z NE3 a tenhle rok se chystám jet na stáž. Hele, čau, já jsem Luboš Oborný, jsem z PAU 4 a shodou okolností jsem minulý rok na stáži byl. Hele, Luboši, jak to tam vlastně je vyřešený s ubytováním? Hele, každý to má tak trošku individuálně, ale vlastně my konkrétně jsme bydleli v takovém cool studentským mrakodrapu, byli jsme v 13. patře, byli tam s náma první měsíc Španělé a hele, jako prostě musí se tam s nima nějak domluvit, je to všechno o domluvě, čistota prostě se Španělama úplně jako nebyla, ale to jsme mohli dělat. Zabít jsme je nemohli a po měsíci už nás netrápili. Hele, a jak vlastně vypadala ta práce na tom Erasmu? To je poměrně zase jako individuální věc, ale vždycky seš tak nějak jako řekněme přibližně v tom svém oboru. Jo? My jsme tam měli jako průmysloví automatizátoři, tak jsme tam teďka čekali ty jako velký robotický ruce, ty sami automatizované linky. Nakonec jsme opravovali prostě vrtačky, jo? Ale taky člověk se naučí zase trošku něco jiného z jiného soudku. Prostě co ti ta škola jako nemá šanci dát, hlavně jenom takový to jako řešení těch věcí na pracovišti, kdy prostě po tobě skočí šéf lámanou angličtinou, že od tebe teďka prostě urgentně potřebuje spravit tamhle ten regál venku, ty vůbec jako nevíš, co po tobě chce, jenom prostě víš, že to musí být udělaný rychle a že to musí být udělaný dobře a závisí na tom tvůj život. A tyhle jako krizové situace, které jsou vlastně tvořený úplně jako náhodou, ať už je to jako jazykovou bariérou nebo prostě tím, že tam byli jako bambuláci, tak ti ve výsledku dají fakt jako hrozně moc. Asi už bych úplně jako nečekal, že prostě ty jako energetik tam budeš prostě v nějaký jako portugalský elektrárně největší majitel peněz, to asi úplně ne, ale rozhodně ti to rozšíří obzory. A ty jsi i zmínil vlastně tu jazykovou bariéru. Nepřipadal jsi tam někdy jako turista uprostřed nějakého cizího města? Hele, řeknu ti, po 3 měsících si jako člověk začne říkat, tyjo, mě fakt jako chybí ta čeština, protože ono se to fakt jako nezdá, ale když ty prostě chodíš různě jakoby po tom městě a jenom jakoby tu češtinu nevidíš, všude jsou prostě portugalský nápisy, kterým vůbec nerozumíš, tak člověku se po té naší krásné hatlamatilce začne za chvilku stýskat. A taky trošku jako problém, zrovna na tom pracovišti u nás to bylo jako relativně ještě jako přijatelný, ale v tom běžném městě říkáš si, hele, Portugalsko, Evropská unie, západní stát, tomu prostě perfektní angličtina, tady budu mluvit každý. Jako třeba my osobně jsme se prostě jako nejvíc zdokonalili v jakoby rukách a v nohách, protože prostě třeba když jsme šli večer z nějaký akce, ještě už trošku jako samozřejmě v náladě a najednou tam prostě absolutně jako nulovou angličtinou. Po nás někdo jako potřeboval, ať mu pomůžeme roztlačit auto. Vůbec jsme netušili, co po nás chce, ale nakonec z nás byli jako nejlepší kamarádi, i přesto, že jsme si nerozuměli ani slovo. Takže člověk si tam jako fakt chvílema připadá jako turista, chvílema to na člověka i docela dopadá, ale ve výsledku prostě si tam jako člověk nějak jako najde to svoje místečko a teďka vlastně si říkám, tyjo, jak já bych se tam vrátil, žádná maturita, žádná formalita, bylo to fajn. Když to i vlastně zmiňoval, ten Erasmus není jenom o práci. Máš nějaký zážitky i mimo práci? Tak to je trošku podlá otázka od tebe, Davide, ale tak, že seš to ty, tak hele, jako samozřejmě, prostě jsme studenti, museli jsme se tam nějak užít, ty peníze od Evropské unie jsou fakt jako krásný. Jestli se to nesmí říkat, tak to bude vypípnutý, pokud se to smí říkat, tak dostali jsme 120 000, s čímž prostě, pokud si jako vaříte, pokud čistě nejedete fast foody, tyhle ty blbosti, které vám rozežerou střeva, tak vlastně nemáte šanci ty peníze vůbec jako utratit, ani jako v nejmenším, což nechává poměrně jako solidní sumičku na nějakou zábavu, takže prostě od určitých jako výletů přes prostě technofestival, přes prostě degustaci úplně veškerého portugalského alkoholu, který existuje, portský víno, vynikající věc, pokud dělám na to 18 samozřejmě. Takže tak, hele, to fakt jako, to si tam užiješ, hlavně se toho nebát a bacha na pivo portugalský, to je jako velice rizikový faktor a bacha na Španěli, ty ti pít fakt neumějí. Máš ještě něco, na co by ses chtěl zeptat? Hele, tak
přemýšlím. Je to určitě hrozně zajímavá příležitost. Hele, důležitý je si to hlavně užít a když co se říká, když nejde o život, tak jde o